Dobrý večer, vážení přátelé, kolegové, investoři. Já vždycky jsem se trošku usmíval, protože se mi nedaří zapnout mikrofon. Kamera je dávno zapnutá, ale mikrofon mi tam nějak neto. Je to nějaký špatný kontakt asi, ale on to samozřejmě není kontakt, se omlouvám. Já vás všichni vítám ještě jednou. Obrazovek, já už jsem si zvyk na to, že nejenom, že se přihlašují někteří později, ale taky na to, že v podstatě vysílám spíš pro ty, co si to chtějí poslechnout ze záznamu, že málo kdo má v tuhle chvíli čas. Ale přesto vás, kteří jste teď připojeni, vítám a moc si vážím toho, že věnujete čas informacím ze světa Skyway. Já mám dneska to mám hodně pro vás, uvidíme, jak nám to vyjde časově. Chtěl bych několika větami se zmínit o základních prezentacích, o tom, jakým způsobem k tomu přistupovat. Potom bych chtěl, tak jak jsem slíbil do avíza, nebo do, když jsem anoncoval tenhle webinář, že tady zazní některé zprávy, které ještě nezazněly, konkrétně ze světa Skyway samozřejmě, ale z života Natyho Jevnického z té doby, když se ta technologie vyvíjela, kdy on v podstatě bojoval s nedostatkem financí. A už jsem trošku prozradil toho víc, než jsem chtěl. No a pak se řekneme něco o duplikaci, protože tyhle večery by měly být hlavně o duplikaci, o tom, jakým způsobem prostě je potřeba šířit naše myšlenky. Takže vidím, že se pomalu přihlašují další. Vítám další. Já nechci dělat nějaký zahřívací kolečko, než se přihlásí ostatní. Pojďme se třeba zatím podívat na náš harmonogram akcí, které pořádáme v České republice. Některé už jsou za námi. Za námi jsou dva webináře, včetně, teda pokud myslím i na ten dnešní. Zítra, to je 14.7., má Dáša Chlibiková a Rudolf Weigl v Praze přednášku. Je to od... A teď jsem si všiml, že tady nemáme čas. Je to od 18. hodiny, takže se omlouvám. A je to v Jablonské ulici v Holešovicích. Jablonského 640/2, Praha 7, přízemí domu Zvonek Nedvědová. Další prezentace je 16.7., to je ve čtvrtek v Brně. Tam se přijdu podívat i já, ale bude prezentovat inženýrka Lída Chramosilová. Já se pak taky připojím s některými informacemi. A je to Křenová 479/71 Brno střed od 17 hodin. A pak je další prezentace v Praze, to je 22.7. Veřejná prezentace v Hubu, to je Drtinová 557 Praha Smíchov, blízko stanice metra Anděl. Pak je 22.7., ten samý den, večer v 8 hodin webinář, to má Ruda Weigl. 23.7. ve čtvrtek mám já prezentaci v Hradci Králové. Je to Riegrovo náměstí 1494 naproti vlakovému nádraží. Další akce je 27.7. webinář můj, to je v pondělí. Pak má Miroslav Kuchválek, Míra Kuchválek má 29.7. v Olomouci veřejnou prezentaci od 18 hodin a končíme to v Trutnově 30.7. od 17 hodin v Trutnově Boleská 66. Takže to je k našim veřejným akcím. Mezitím vidím, že se přihlásili další, takže vítám další. Vítám Jirku, oba Jirky, Toma, Jardu, Lastu a tak dále.
Alenku, všechny ostatní. Takže pojďme se do toho pustit, když dovolíte. Mezi tím jste si, já jsem se zapomněl představit, ale máte to tady napsané, většinou mě znáte. Jmenuji se Milan Trčka, jsem regionální kurátor pro Českou republiku. Starám se tady s týmem lidí, s týmem hlavně top expertů a expertů o veškeré dění tady v České republice. Chystáme konferenci na září, zatím termín vám teďka ještě neřeknu, ale řekneme ho včas. A všechny tím samozřejmě zvu na společné setkání, kde prostě ta dynamika je úžasná. Já se na to moc těším, protože jsme měli velkou, velkou přestávku. Takže to ostatní jste si obsali, opište si mobil 603 523 400, e-mail a Facebook a Facebookovou stránku. Samozřejmě v téhle souvislosti bych rád a já si myslím, že už to se začíná docela slušně rozjíždět, abyste sdíleli, abyste lajkovali, abyste šířili, protože ten Facebook je obrovský nástroj a pokud využijeme správně Facebook, nebo budeme využívat správně Facebook, tak je to přesně o tom, co já vždycky říkám, že bych chtěl, aby už zítra se mluvilo všude o Skyway, všude v restauraci, u pivečka, v kadeřnictví, v tramvaji, v autobuse, ve vlaku, prostě všude, aby jsme slyšeli Skyway, ale ono ještě nás čekají velké věci, v souvislosti s adresními projekty a tohleto bude velmi brzy znít všude na našich ulicích. No a co se týče prezentací, já už jsem několikrát prezentoval náš letáček. Tady vidíte novou verzi našeho letáčku. Vidíte, že má v souvislosti s rebrandingem jiné názvy. Už tady není Skyway. Na to si dávajte prosím pozor, ono to není špatně, naše technologie je stále pod hlavičkou Skyway, ale pokud my to budeme používat, tak se budeme trefovat do těch negativních recenzí na internetu a nechci nikoho navádět, myslím nikoho z těch nových investorů, potenciálních investorů, kteří ještě nevědí a vy jim to vysvětlíte krásně, úžasně, oni jsou nadšený a přijde domů a kliknou si na Skyway na internetu a najdou tam ty negativní recenze. Takže když budeme mluvit o strunných technologiích, tak prostě oni tam nic nenajdou. Když se od vás nedozvědí to dvousloví nebo to slovo Skyway, tak tam prostě nic nenajdou na tom internetu. No tady vidíte sadu našich vozidel, 11 funkčních vozidel, 11 funkčních dopravních modulů. Já to nám velmi rychle přejedu. Ty obrázky jsou tady opravdu, opravdu kompletně, tady všechno, co tady má být, znamená naše kancelářské prostory, výrobní prostory, Marina Gorka, zkušební polygon, ještě jednou zkušební polygon Marina Gorka, inovativní centrum v Šarže. Vidíte, že už tady jezdí první dopravní modul. Jak víte, další dráha je rozestavěna, už tam stojí podpěry, takže práce se nezastavily, jak pan Vinský slíbil, termíny dodržíme. No, další obrázky, to už nemusím popisovat, je to popsáno. Viditelně, tady vidíte lineární městečko, tak, jak to bude vznikat podle našich tratí, nový způsob bydlení pro všechny další generace. Na to se moc těším, protože, jak víte, já jsem původně developer, takže bych se to rád chtěl zúčastnit tímhle způsobem a hlavně těším se na to úžasné bydlení v tom krásném prostředí. O to obrovský zájem o to, ale jsem dokonce byl v takové osadě jedné nedávno, poslal jsem to na Facebook, ty fotky, ale to ještě není ono, pokud tam není trať Skyway a pokud tam prostě nepřestanou jezdit auta, tak to ještě pořád není ono. Takže ještě trošku druhou stranu letáku, tady vidíte první certifikace 20. prosince 2017, tady vidíte, kde jsou rozjednané adresní projekty,
To vidíte technologii naši, strunovou technologii, systém, to znamená ten hlavní patent. Vidíte tady i teď tady bych byl trošku konkrétní, protože je úžasné, že naše technologie se dokáže sama energeticky napájet, je energeticky soběstačná. To si myslím, že prostě nemá obdoby vůbec nikde, téměř nikde. Tak samozřejmě, že ty technologie už tady jsou, ale co se týče dopravy, tak ne. Takže energeticky soběstačná. Když se podíváte na ten obrázek pod to, tak velmi, velmi jasně pochopíte, proč může být energeticky soběstačná jenom z větru a ze slunce. Znamená fotovoltaické články a větrné turbíny. Když třeba při rychlosti 100 km v hodině náš unibus spotřebuje 0,12 litru na osobu. Pokud bychom to přepočítali na pevné palivo nebo na kapalné palivo, tu energii, kterou k tomu potřebujeme. Je to, když bychom to vynásobili 14 osobami, to znamená na celý dopravní modul, tak to je 1,68 litru na 100 km. To prostě opravdu nemá obdoby. A podívejme se na ten vysokorychlostní modul, na to našeho Delfínka, a vidíme, že ten na 100 km spotřebuje na osobu 0,93 litru na osobu. Je to šestimístný modul, jak tady vidíte. A pokud to vynásobíme, tak nám vyjde 5,58 litru na 100 km. 5,58 litru na 100 km. Bugatti Veyron, náš nejrychlejší dopravní prostředek, komerční dopravní prostředek, spotřebuje na 400 km rychlost, protože on víc nedokáže, spotřebuje 600 litrů na 100 km. 600 litrů na 100 km, to je pětimístné auto. Bugatti Veyron, nebo čtyřmístné auto, pardon, Bugatti Veyron. Takže to jsou obrovské výhody nebo prostě úžasné zprávy, které hýbou světem, které velmi brzo zahýbou světem. Uvidíte, že ještě letos se budou dít věci a nejpozději příští rok se všechno pohne, protože on opřímně řečeno, teď, ale budu opakovat slova pana Anatolia Junického, není to jenom můj názor, ten koronavirus a to, co se děje teďka kolem ekologie právě díky koronavirusu, prostě probouzí ty odpovědné osoby, jako jsou prezidenti různých zemí a prostě ty zodpovědné osoby za to, co tady se na planetě koná. Za to, jak jsme si to tady, teď se omlouvám všem, který bych se to mohlo dotknout, ale za to, jak jsme se to tady pokazili. Víte, že už to vůbec zdaleka není tajemství, už se odsadlíkají vrabci na střeše. Já, když jsem o tom poprvé začal mluvit, tak na mě třeba na konferenci lidi koukali nechápavě, ale i útočně. Už jsem říkal, že máme 12 let. Je to zpráva OSN a zpráva 15 000 vědců naší planety. A mluví o tom i pan Junický. Prostě pokud se ve velmi brzké době něco velmi zásadního nezmění, to znamená, nepřestaneme z větší části spalovat fosilní paliva, tak už to je nezastavitelný proces. Takže to je jenom na úvod k prezentaci, kterou jistě všichni děláte. Já bych řekl, ještě vlastně, abych nezapomněl, na tom letáčku, můžete si všichni objednat, tak jak budu, nebo budeme po těch prezentacích, tak tam je vždycky sebou máme. Ten letáček stojí 10 korun, pokud si jich objednáte 100, tak stojí 5 korun, tak to už je za výrobní náklady, bez dalších více nákladů, které s tím jsou. Takže je k dispozici velmi levně. Tady vidíte, že jsme ve 14. etapě, etapy 15, tady si můžete vyplnit svoje, nebo doporučuji, jste si vyplnili, proto dali své razítko, nebo vyplnili své jméno a telefon. A tady je QR kód, přes který spustíte krátkou videoprezentaci, takže mobil má každý sebou a můžete to prostě v kavárně místo vlastní prezentace prostě jenom pustit
a je to, je to, to značně, značně jakoby zdokladuje tu vaši prodejní řeč, nebo jsem se chtěl vyjádřit trošku jinak, ale prostě pokud uvidí profesionální video váš klient nebo váš budoucí klient, tak si myslím, že to velmi podpoří vaši prezentaci. A teďka řeknu ještě jednu zásadní věc. Víte, jaká je nejlepší prezentace? Nejlepší prezentace je ta, kterou nedělám já. Nejlepší prezentace je ta, když svého potenciálního investora prostě přivedu někam na nějakou přednášku a nebo ho pozvu na webinář, pokud to chce sledovat z domu. To znamená, že mu 10 minut před webinářem zavolám ještě jednou, připomenu a po webináři mu zavolám znovu a zeptám se, jak se mu to líbilo. Takže to jsou webináře pro nováčky, dělá Ruda Vajko ve středu vždycky od 20 hodin. Dneska je to spíš webinář pro pokročilé investory, ale to neznamená, že nováček se na ně nemůže podívat. Takže snad jsem to už řekl o té prezentaci, kterou potřebujete dělat všechno. A pojďme se podívat na to, co jsem slíbil, to znamená na ty informace o vývoji Skyway. Víte, že pan Vinický vydal víc než 3-hodinové video, tak ty informace jsou převážně z tohohle videa. Jsou tam opravdu přelomové informace. A já rozumím tomu, že málo kdo má tu trpělivost se na to 3 hodiny dívat, tak to zkusíme trošku shrnout, aby jsme věděli, co v tom je. Já jsem si taky rozdělil na 2 díly, dneska dám půlku a příští webinář dám tu druhou půlku. Takže vidíte pana Anatolia Eduardoviče Jevnického, když v podstatě začínal se svou vědeckou dráhu, To první, s čím začínal, to bylo v roce 1977, bylo když představil svůj všeplanetární dopravní prostředek, VDP. Už slyšíte VDP, tak to je ono, všeplanetární dopravní prostředek. A je to prostě o tom, že na oběžnou dráhu je potřeba vynést tu naši nebezpečnou technologii, tu technologii, která využívá právě k tomu energetickému zabezpečení a k dalším věcem využívá spalování fosilních paliv. Víte, že na oběžné dráze je prostě neomezené zdroje energie, hlavně ze slunce, takže tam energie prostě není nouze, ale je tam hlavně také neomezený zdroj surovin. Jsou tam suroviny, o kterém se nám tady prostě, to řeknu úplně lidově, na zemi ani nezdá. Takže a navíc tam je stav bestíže, dá se tam snadno využívat vákuum. Takže tam se dají vyrábět věci, které prostě tady na zemi vyrábět nejdou. Ale hlavně velmi čistě a velmi, velmi bezpečně. Takže to je vynález, s kterým pan Vinický vlastně debitoval jako vědec. Stavím si někde chytit šipku. Jo. No, tady vidíte, že ta délka toho prstence je 40 000 km, což je délka rovníku. A ten průměr, to je obytné části, nebo té části, kde se bude vyrábět a kde se bude bydlet, kde bude bydlet vlastně posádka, respektive obsluha, tak je několik metrů, řekněme 5 až 10 metrů. Takže to je všeplanetární systém, to bylo v roce 1977 a potom přijde na řadu, víte co, tady už to vidíte, náš známý Skyway, respektive strunné technologie. Vidíte, že ten původní název, nebo ten první název byl strunné technologie, až od roku 1914 to pan Anatolij přeměnil
na tu hlavičku Skyway. Takže v roce 1987 začal Anatol Junický vyvíjet strunné technologie. Asi i na tomhle kresleném obrázku je evidentní, že to jsou technologie slučitelné s přírodou. Přišla perestrojka. Anatol Junický měl velký problém s tím, prostě jakým způsobem má tu technologii vyvíjet, pokud chybí financování. Pokud by prostě nepřišla perestrojka a nepřišly tyhle příležitosti, které teďka popíšu zhruba, tak prostě no musím říct, že to přišlo v pravý čas. Takže vidíte budovu, ve které vytvořil pan Anatol Junický vědecko-technické centrum, nebo ano, centrum vědecko-technické tvořivosti mládeže, využil možnosti, které mu perestrojka dala, tak, aby byl schopen samofinancovat další vývoj technologie Skyway a VDP. Kdo jste pamětníky jako já, tak víte, že to prostě dříve nešlo. Za těch dob socialismu prostě nešlo. Pokud stát nedal peníze, tak prostě nebyly. Takže to je vědecko-technické centrum, které pan Anatol Junický založil. Pomáhal mu v tom Igor Volk. To je, jak vidíte, kosmonaut, zkušební pilot, prezident Mezinárodní asociace Země a kosmonautika, hodností plukovník. On pomohl prosadit myšlenky Anatola Junického, respektive založit to, co Anatol potřeboval založit. Pomohl mu i na ústředním výboru komunistické strany Běloruska a ve vládě. Vidíte, že to je jeho takové slavné prohlášení, je tady napsané. Už jsme i tak za dobu své existence zapříčinili spoustu neštěstí, proto vítám tento projekt, který je opravdu alespoň nějakou alternativou. Takže s tímhle prohlášením a s tímhle myšlenkami se podařilo prosadit vědecko-technické centrum tvořivosti, jak za chvilku uvidíte, tak to byla velmi šťastná shoda náhod a respektive a také hlavně množství práce, které pan Anatol Junický vyvinul. Myslím, že mu to trvalo více než rok, než prosadil ty myšlenky, než to všechno, než to prostě se mu podařilo prezentovat na všech stranách a než se mu podařilo institut založit. Tady vidíte, v roce 1988 zorganizoval svůj první vědecko-politickou konferenci o problematice neraketového výzkumu vesmíru. To je to, o čem jsme před chvilkou mluvili. Víte, že druhá konference byla loni, už v Marina Gorce, už na našich pozemcích, v těch krásných stanech, možná si na to pamatujete, když to prošlo našimi zprávami. Já jsem dokonce mluvil s jedním, a budu s ním ještě několikrát mluvit, s jedním člověkem, který se nám zúčastnil, je to taky vědec, ruský vědec, ale občas se s ním sejdu v Praze. Takže to je konference, na té konferenci bylo několik tisíc lidí. Jeho myšlenky a hlavně potom na základě konference, on dneska budeme mluvit hlavně o financování, o tom, že není jednoduché prostě vyfinancovat myšlenky, které prostě jsou přelomové a které o nich nikdo, jakoby, nebo většina lidí pochybuje a nikdo neví prostě co, jaký to bude mít úspěch, takže těžce se financuje. Tady vidíte, že se podařilo na základě té konference, podařilo se
získat grant 150 tisíc rublů, což je asi 200 tisíc dolarů. A pomohla mu k tomu Světlana Savická, sovětská kosmonautka, a Anatolij Karpov, sovětský a ruský šachista a politik. Takže už to jsou celebrity, které už od začátku byly nakloněni panu Anatolij Junickému. Jsou to celebrity, které měly nějaké slovo u těch rozhodujících osob, u těch osob, které mají rozhodující pravomoce. Takže ale to všechno prostě znamená množství jednání a představování technologie, vytváření modelu. Já pak za chvilku budu mluvit o tom, že jeden model byl více než rok v parku k dispozici, natáčelo to vám televize a tak dále. Prostě množství a množství akcí, které bylo potřeba udělat, tak pan Unický samozřejmě kromě toho, že tu technologii vyvíjel, tak prostě ten marketing si musel dělat sám kolem dokola a hlavně hledat prostředky. Takže grant, no ale pak přišlo období, takové řekněme šťastné období v jeho životě, kdy se mu podařilo díky tomu, že založil to Centrum vědecko-technické tvořivosti mládeže, tak se mu podařilo víceméně zahájit samofinancování vlastního vývoje. A k tomu se chvilku dostaneme. Ale protože díky grantu jsme provedli, jak tady čtete se mnou, zhruba 30 seriózních vědecko-výzkumných prací, které jsou aktuální i dnes. Například vývoj lineárního elektromotoru pro všeplanetární systém a tak dále, jak školy personál a tak dále. Já se podívám na další obrázek, tam to myslím je jasnější. Ano, tady vidíte, že někde tady hledám informaci, že ten systém, pak to máme, pan Unický tady díky svým vynálezům a díky týmu, který vedl, začal vydělávat, nebo prostě stala se ten celý kolektiv se stal samofinancovatelný, tak jak jsem říkal, jak jsem předeslal. On dokonce vrátil ten grant 150 tisíc rublů a vydělal, já to tady teďka marně hledám, a vydělal svůj první milion dolarů na vědecko-výzkumné práci. To není, aspoň pro mě, to není zdaleka tak jednoduché. Já celý život jsem podnikal, nebo většinu života jsem podnikal. Umím si představit, jak vydělávat miliony, nebo uměl jsem to, umím to, ale obchodem, rozumíte, ale tohleto prostě je úžasné, takže to tady prostě klobouk dolů, aspoň ode mě. Já nevím, kde to, jo, tady to máme až na dalším obrázku, na dalším slajdu. Takže vydělal svůj první milion dolarů. Takže krásný začátek po těch všech peripetích, se to krásně rozjelo a mělo to úžasný potenciál, i co se týče financování. Bohužel se stalo něco, a ještě mezi tím tady vidíte, díky tomu, jak se to rozvíjelo, tak natočila ruská televize film Hvězdy a zemská přitažlivost. Ten film je k dispozici, ale není to jediný film, který byl o panu Unickému natočený. Takže jenom taková krátká vzpomínka. No a tady ještě taky připomínka, že v tom období pan Unický napsal a publikoval práci o vytvoření kryptoměny elektronických peněz. To bylo v roce 1989, možná by bylo dobré si to pamatovat, protože už v roce 1989 on v podstatě předpověděl kryptoměnu, předpověděl prostě pád fiat měny. Jo, tady vidíte třeba takovou větu, neměl by tam být žádný Fed, který by zapnul stroj, vytiskl miliony nezajištěných dolarů
a všechno je v pořádku, peníze jsou. To je cesta do pekla, my to všichni víme, všichni čekáme, očekáváme tu krizi, blíží se krizi, protože když tisknete peníze prostě nekonečným tempem, znáte ty vlny kvantitativního uvolňování, a nejenom ve Fedu, ale i v Evropské centrální bance, tak je jasné, že se prostě ta měna ředí a jednoho dne prostě přijde, když to velmi všechno zjednoduším, tak musí přijít zákonitě hyperinflace a prostě ty peníze ztratí hodnotu. To je jenom jedna alternativa toho krizového období, může přijít cokoliv dalšího jiného. Takže kryptoměnu pan Junický předpověděl a v podstatě popsal už v roce 1989. Ono jde o to, víte co, tady to máte v té poslední větě, že to, tady je potřeba vymyslet komplexní program, ekologický čistý svět, který má mnoho složek. Nejde to jenom vymyslet kolo nebo strunu, strunný systém, prostě vymyslet i to všechno, co okolo, třeba autonomní systém, prostě ten systém, který sám rozhoduje, já jsem to tady několikrát na webinářích popisoval, teď se do toho nechci nořit, nechci zdržovat, koukám na čas, on to utíká. Ale i ten kryptosvět, takže už víte asi, je vám jasno, proč jsme jako jedna z mála společností kompletně v digitálním systému, včetně projekce, včetně samozřejmě účtování a včetně kryptoměny, to znamená SVG tokenu. Takže to je ten důvod, proč jsme v podstatě, řekněme, předběhli dobu i v tomhle. Pojďme dál. Pak přišel jako je rozhodující negativní okamžik, tady bohužel, pan Junický, vzhledem k tomu, jak se vyvíjela politická situace, tak se chtěl stát, jak se rozhodl stát poslancem. Jenomže tady, jak je mu příznačné, tady taky trošku předběhl dobu, protože doba se sice uvolňovala, vidíte tady, že i akademik Sacharov, to znamená jeho kolega, se stal poslancem, ale bohužel jemu se to tak úspěšně nezdařilo, protože on byl velmi úspěšný a proto se mu to nezdařilo, protože jak tady vidíte, popisuje, že KGB si všimla, že toho jeho možného vítězství, nebo respektive blížícího se vítězství, tak si ho pozvali a vyzvali ho k tomu, aby vrátil nebo předal někomu své hlasy. On řekl, že ne a neodevzdá hlasy, že chce být poslancem, protože chtěl měnit svět, chtěl prostě podporovat vývoj podobných technologií, prostě chtěl se podílet i na tom politickém scénáři v těch zemích, jako je Rusko, Bělorusko. Ale bohužel ta doba ještě nebyla tak zralá na to, ještě KGB a hlavně komunistická strana měla obrovskou moc, takže v podstatě všechno vzali. Dobře, chceš, tak chceš, začala se se mnou zabývat prokuratora KGB a všichni ostatní, všechno mi zabavili a všechny budovy vzali. Takže tak, jak měl nastartováno, bohužel se stalo, že to skončilo. Možná ještě bychom si, ano, to je moc drobně, ještě bychom si mohli tady říct, jak on... Prostě tu budovu, kterou koupil, vidíte tu budovu, jaký má, to v podstatě byla hrubá stavba, a jaký během jednoho roku prostě zrekonstruovali na svoje náklady samozřejmě.
zavedli tam topení, vodu, teplou vodu z velmi vzdálených okolí. Myslím, že to bylo několik set metrů. Museli tam dovíst inženýrský sítě. A předtím to byla budova na zbourání, oni ji zachránili. No a potom se stalo, že v podstatě mu ji vzali, protože z toho udělali chráněnou památku. No. Tak, jak ji pan Unický se svými kolektivy zrekonstruoval, tak samozřejmě, že ne on, ale on to vyfinancoval, tu rekonstrukci, tak potom z toho, mu tam zatloukli cedule, že to je chráněná památka, on musel odejít. Takže ztratil všechno a v podstatě byl na ulici. Vidíte, že je potřeba se uživit, že začal podnikat tak, aby přežil alespoň on s rodinou, takže založil několik společností, například síť značkových maloobchodních prodejen, které se zabývaly prodejem potravin a spotřebního zboží a tak dále. Nebo vyráběl keramické nádoby, nebo se stal se farmářem. Mimochodem tam měl obrovské úspěchy, takže z toho vlastně tam vyvinul ten ekologický humus, nebo humus a tak dále. Měl tam opravdu velké úspěchy, o to taky přišel díky těm úspěchům, ale to tady nechci teďka rozebírat. Tady vidíte, že sbíral i houby, zhruba 10 tun lišek ročně vyvez do Německa a tak dále. Prostě musel se starat, neměl to vůbec jednoduché, protože všechny peníze, co měl předtím a vydělal hodně peněz, jak jste si všimli, tak věnoval do výzkumu. Pak přišel Alexander Kapitonov, to je zvláštní postava, která se bude několikrát opakovat v jeho životě, několikrát znovu přicházet, ale v podstatě je to, řekněme, já to nechci říkat jako už dopředu, nebyl to šťastný obchodní partner, bylo to šťastné rozhodnutí pro takového obchodního partnera, ale v podstatě Unickému nic jeho nezbývalo, než prostě se jakoby spojit prostě s tím, kdo má peníze. On si nemohl nikdy vybírat, to je na tom to nejhorší. V době, kdy se spojil s panem Kapitonovem, tak napsal svoji monografii. Načež se stalo, že na základě smluv, které uzavřel s Kapitonovem a na základě podvodného jednání, a ho v podstatě pan Kapitonov se svými právníky vytlačil jeho podíl ve všech společnostech. A dokonce mu tu jeho vlastní monografii zničili, protože tam nebyl pan Kapitonov uveden jako spoluautor. No ale panu Unickému se podařilo několik monografií zachránit a dneska kolují na internetu, takže se můžeme na ně podívat. No takže to byl pan Kapitonov, který nesplnil svoje podmínky. To znamená, nefinancoval vývoj, vidíte, mzdový dluh byl 36 tisíc dolarů na konci spolupráce a abych to zkrátil, tak prostě nedošlo z jeho strany k plnění závazků, naopak podvodným způsobem vytlačoval pana Uneckého z těch obchodních společností, z těch společností. A pak dokonce došlo k výhruškám, odevzdej mi všechno, když neutopím tě v nejbližším rybníku. Pan Unický musel utéct, utek do Moskvy a zmizel tak, že o něm ani rodina nevěděla, protože nechtěla riskovat, že se jim něco stane a nakonec vidíte tady, že obtěžovali jeho manželku a syna a nakonec
až po několika měsících. Ještě bych, on se samozřejmě bránil, jo, odjel na měsíc do Moskvy a bránil se tím, že poslal, že napsal svůj závěť, kterou poslal do Rady bezpečnosti Běloruské republiky, a nakonec to začal vyšetřovat běloruská policie, ale bezúspěšně. Přišli pana Kapitonova zatknout, protože pan Kapitonov měl tu dobu. Tu dobu ukrajinské občanství. Takže v podstatě odešli s nepořízenou. No a pan Jinský se vrátil až po několika měsících, kdy se díky tomu, že v podstatě všechno převedl na stát dočasně, pak už se necítil ohrožen. A dokonce se s kapitánem sešel, vysvětlil mu to, takže se nějakým způsobem dohodli. Potom přišla podpora od Alexandra Lukašenka, od běloruského prezidenta. Tady to zkrátím, podpora tam byla, celá vláda byla zainteresovaná, nebo ne celá vláda, ale několik členů vlády, ministři, ale celá ta administrativa Lukašenkova byla zainteresovaná, ale bohužel vlastnímu financování nedošlo. Trvalo rok, zhruba rok, než zase pan Jinický prostě všechno to svoji technologii prezentoval na všech stranách, dělal si marketing k tomu, aby se teda nějaké to financování ze strany vlády, ze strany prezidenta nastartovalo, ale bohužel k tomu nakonec nedošlo. Nějak to nějakým způsobem to vyšumělo, když to zkrátím. Přičemž se vrátil Kapitonov. Nějakým způsobem vidíte jak je důležité financování, jak obrovská touha v panu Vinickém byla, když o tom, že měl za sebou riskování svého vlastního života, se znovu spojil s Kapitonovem, znovu mu uvěřil, jenom proto, aby mohl tu technologii dál rozvíjet. Takže znova se opakoval, neúplně opakoval, ale podobný scénář, kdy pan Kapitonov samozřejmě prostě žádné financování jako neprobíhalo, ale stalo se to, že on mu odvedl všechny inženýry, všechny spolupracovníky, které v té době měl, a když mu je odvedl, tak je nechal vyvíjet jejich vlastní systém. Tady řekl jsem, ty jsi najel konstruktéry, ty jsi je vyškolil, k čemu tě potřebuji? Takže to je to, co jsem říkal. Oni vyvinuli systém, který byl v podstatě nefunkční. Byly to gumová kola na železe, na železných kolejích a další prostě věci, které to mělo zpátečku, takže tam museli dát dva motory, jeden dopředu, jeden dozadu a takové věci. Takže dokonce sám Kapitonov havaroval, když ve svém vozidle jel rychlostí 20 km v hodině a pršelo, protože znovu opakuju, že ta guma prostě po kovu kouže. Takže samozřejmě, že ty peníze a to všechno úsilí, které pan Kapitonov vyvinul, aby někoho podvedl, ukradl mu vyškolené odborníky, aby něco prostě z nějakých svých sobeckých důvodů a z jichních důvodů prostě chtěl něco vytvořit sám a podívat se na to sám, a samozřejmě mu to nevyšlo. Takže to je další epizoda. No, teď tady mám ještě takovou perličku. Pan Junický zvedl telefon a
a ozval se mu z neznámého čísla hlas, který mu říká: ahoj, ahoj, nepoznáváš mě? Já jsem Saša Kapitona. No, já to zkrátím, prostě volal mu z vězení, z moskevského vězení, z ruského vězení, a prosil ho, aby podpořil jeho rodinu částkou 10 000 amerických dolarů, protože měl tři děti a druhou manželku, který byli nezaopatření. No a tak víte, co se stalo? Možná, že už to si zatím přečetli, prostě pan Unický z vlastních zdrojů tu rodinu podpořil 10 000 americkými dolary. Přesto všechno, co měl za sebou. Pak přišly granty OSN, tady už to budu muset zkracovat, protože máme 46, my jsme se dostali aspoň trošku k tomu dalšímu programu. Tady vidíte, že granty OSN taky nebyla jednoduchá záležitost. Mimochodem, v té době pan Vinický bydlel na nádraží, protože v podstatě neměl prostředky, neměl v podstatě přestávku v práci, neměl na výplaty, neměl na nic. A v podstatě, řekněme, bydlel na nádraží. Vidíte, že určitě tam dám ještě jeden snímek zpátky, tam to je myslím popsaný. Ne, tady ne. Někde jim to je popsaný poměrně dokladně. No a přímo vlastně z toho nádraží přišel do OSN, kde oprezentoval svoji technologii, navázal na prezentaci, kterou tam měl někdy v nedávné minulosti. V nedávné minulosti. A když to zkrátím, protože ona to je jako dlouhá historie, nebylo to vůbec jednoduché, myslím, že to zase trvalo skoro rok, dostal grant OSN a potom další. Přičemž ty granty nebyly nějak závratně vysoké, ale uvědomil si, že prostě z toho chod výzkumného centra neuživí, z grantu je to prostě na nějakou určitou dobu, ale co dál. Takže hledal strategické partnery, našel díky Sergeji Sibiriakovi, našel Dmitrie Terechina, toho si možná už trošku pamatujeme, on má sochu Marina Gorce, on mu věnoval, nebo on investoval 1,5 milionu dolarů, ale víceméně taky se snažil podvést, nedodržel dohody, víceméně prostě neplatil, on měl investovat původně 5 milionů dolarů postupně a za to dostal 50% podíl na firmě, ne na duševním mění, ale na firmě, na společnosti Skyway, ale on to nedodržel a nakonec ještě došlo z jeho strany k podvodu, nebo jeho právníci prostě vyhotovili některé dokumenty, tady to je pak přesně popsané, já vám to pak můžu poslat podle zájmu, kde oni vyhotovili, prostě natiskli kopie dokumentů, kde prostě z jednoho dokumentu, který dával právo na 50% podíl, udělali dva. Takže byly dva 50% podíly, to znamená 100% patřilo Dmitrije Terechinovi. No ale ono mu to nebylo nic platné. Prostě to duševní vlastnictví a pan Unický je jedinečný a jak už předtím, když mu inženýři odejdou, tak v podstatě bez pana Unického nic nedokážu, jak jste dělali už předtím na těch slidech, co se týče toho Saši Kapitonova. Takže to je další strategický partner. Mezitím se podařilo vybudovat
získat pozemky v Ozerech a vybudovat první zkušební polygon. Tady vidíte fotky těch fotek, existuje mnoho. Vyzkoušet na základě toho bylo vydáno dobrozdání vědecko-technickou radou Ruské federace, že ten systém je vhodné implementovat do ruské dopravy. Prostě přišla řada úspěchů, no ale financování stále vázlo a vázlo. Nakonec se podařilo díky zase Sergeji Sibiriakovi přivést Alexandra Lebeděva. Já ještě trošku představím Sergeje Sibiriakova, protože možná někteří z vás jeho nepamatují. Sergej Sibiriakov je ruský politik, ekonom, kandidát ekonomických věd, vedoucí katedry makroekonomického prognozování Národního ústavu, Vysoká škola managementu, úřadující státní poradce Ruské federace třetí třídy. Takže to je Sergej Sibiriakov. Víte, že dlouhá léta byl mezi námi, znáte ho i z prezentací v Brně a tak dále. Já jsem ho se potkával všude, kde jsme byli, že to byl jeden z ředitelů dneska Skyward Community, byl to blízký spolupracovník pana Antonia Janického a nakonec bohužel došlo, já to tady zase nechci úplně popisovat, ale on měl v podstatě neudržitelný vztah k alkoholu. Já jsem to sám několikrát s ním zažil, takže ale nechci to rozebírat dál. Takže to je Dmitrij Terechin. Pojďme dál. Alexandr Lebeď, to jsme zatím jenom nakousli. Tady vidíte, z celé desítky mých obchodních partnerů toto byl opravdový partner. Muž slova, chytrý, rozhodl, udělal a řekl. To byl v podstatě jediný partner, na který se dalo spolehnout. Je tady rozebráno, jakým způsobem se domlouvali, co se mu na té technologii líbilo, jak to propagoval dál. Ale pan Vinický získal fond, regionální veřejný fond na podporu rozvoje lineárního dopravního systému. No ale bohužel v roce 2003 pan Lebeď zahynul při letecké katastrofě. Takže tím skončilo další financování. Přišly těžké časy. Tady vidíte, že prostě, když prostě financování není, ono se to dotýká i samozřejmě osobního života, když pan Vinický má rodinu a tak dále, děti, není to vůbec jednoduché, ale líbí se mně tady ta věta. Díky bohu, že tyto problémy byly a pak přišly další problémy, když jsem se rozešel s Terechinem a Kapitonovem, peníze nejsou, práce je nutná a dluhu je kupa. Ale nikdy to nevzdal. Díky bohu za to, nutilo mě to pracovat, nutilo mě to jít dopředu. Nutilo mě to dál hledat způsob financování. Tady jsme v půlce, teďka už za chvilku bude končit. Další financování přišlo od jeho manželky. Manželka prodala hotely, síť hotelů na Krymu. Bylo to tehdy více než milion dolarů, takže z toho v podstatě, teďka už opravdu zkracuju, z toho se dařilo financovat další tři roky. Tady to nemám, ale asi se musím dát. Pardon, jsem už okuzdál. No. Takže z toho se financoval tříletý další vývoj. A tady to jsem trošku přeskočil. Víte co, když jenom si zkusme žít do té atmosféry. Nadežda měla za manžela muže, který se několikrát musel schovávat,
se kterým to nebylo vůbec jednoduché. Sama se musela obávat, sama několikrát zažila, že prostě byli bez prostředků. Pak jde a prodá jiný zdroj jejich příjmu, tak, aby mohla financovat další rozvoj technologie, kterou vyvíjí její manžel. A tady vidíte, to jsem trošku přeskočil, to by mělo přijít, až se dostaneme v další půlce do Austrálie. Když v Austrálii se panu Německému podařilo začít vydělávat další peníze, tak koupil k 30. narozeninám manželce Jeep jako poděkování za to, že investovala přes milion dolarů. No, ale bohužel tam došlo k dalšímu podvodu, podvodu ze strany strategického partnera, ale k těžkému podvodu, nebo k těžké sérii podvodu. Tam to opravdu jako těžko, vůbec se na to netěším, až to budu popisovat příště. Ale ono to je ve všech těch sponzorů dost podobné, protože vždycky přišlo prostě ty nepříjemné chvíle. No ale protože bylo potřeba financovat, platit výplaty a tak dále, tak manželce řekl, že musí to auto prodat. Manželka, představte si, já tady přečtu jeho slova. Představte si, moje žena je těhotná v 8. měsíci těhotenství s druhou dcerou Marianou a ona se slzami v očích jezdila v zimě po Moskvě, hledala komu prodat Jeep a uplynulo jen 3 měsíce, co jsem jí ho daroval. Prodala ho, schovala peníze pod kožich a těhotná přijela a přinesla ty peníze, abych z nich zaplatil mzdu Uzlovi a konstruktorům a tak dále. Ten Uzlov to byl právě ten, který ho podrazil, podvedl a zpronevěřil jeho peníze. Jo, takže tohleto, teď jsme v půlce příběhu pana Anatolia Jemnického. Těším se, že vám riskuju příští webinář další půlku příběhu. Já, jak vidíte, jsem si na to udělal prezentaci, takže budu o tom mluvit i na veřejných prezentacích, budu o tom mluvit i na naší konferenci hlavně, takže na veřejných prezentacích není tolik času, tam se to vždycky jenom dotknu, prostě některé věci z toho vytáhnu, ale těšte se, pokud teda máte zájem, těšte se, že se dozvíte všechno. Takže teďka bych přešel na to, co musím, a to je duplikace. To je o tom, já tady tu další část, která bude velmi krátká, protože nám jsme vyčerpali časový prostor, tak ten tak jako budu v tom pokračovat, protože minule před minule jsme nějakou část toho už probrali. Chtěl bych tady říct, velmi si vážím každého z vás. A každý z vás, který jste aktivní ve Skyway, který pro financování unického technologie něco děláte, ať cokoliv, ať to je vlastní investice nebo prostě šíření myšlenky, anebo formou duplikace, prostě hledání dalších partnerů, tak jak to pan Jemnický v podstatě dělá celý život, prostě hledá to financování, hledá partnery, tak vás chci vyzvat všechny, kteří jenom trošku máte ty ambice, abyste dělali to samé, protože, jak jsem říkal na začátku, je to technologie, která zachrání planetu, to logo, které máme v našich materiálech, to není jenom prázdná fráze, prostě buduj Skyway, zachraň planetu, to je přesně to, co ta planeta potřebuje, protože my jsme jediná alternativa, jak víte, taky to stále opakuju, takže to dneska už nebudu rozobírat. Takže pojďte se podívat na tu duplikaci chvilku. Jde jenom o to, já už tady řeknu takový obrázkový úvod k tomu, jak jsem říkal, z nedostatku času, prostě
Když já si koupím něco, cokoliv, když si koupím dobrou investici, tak když si ji koupím, tak už tomu musím aspoň trošku věřit. A v okamžiku, když si ji koupím, muže tady vyzývám, vzpomněte si na to, když jste si koupili auto, jak dlouho jste přemýšleli, který auto. A pak jste koupili to nejlepší v těch svých finančních možnostech, co, to nejlepší, co jste mohli vybrat. Je to tak? To samé je to u žen. Šatičky, botičky, prostě to nejlepší, co jsem vybrala, tak s tím se chci pochlubit. To je to všechno, co od vás pan Unický, nebo já, nebo další aktivní spolupracovníci naši očekáváme, nebo planeta, to je to všechno, co od vás planeta očekává. Prostě dejte to dál, prostě řekněte to všem. Já jsem si koupila úžasné akcie, nebo já jsem si koupil úžasné akcie, kterými zabezpečím své děti, které mi budou generovat trvalé rostoucí příjem, které mým dětem nebo mým vnukům, nebo já nevím, jak to máte, zaplatí studia a prostě postará se o jejich finanční svobodu. Takže řeknu jim svůj příběh, proč jsem si ty akcie nakoupil, co mě na tom oslovilo, jestli to byl pan Junický jako člověk, který prostě za tím člověkem je prostě povinnost jít, aspoň já to tak mám. Prostě já, když jsem ho poprvé poznal, a ne, ještě ne osobně, ale poznal jsem ho z těch dostupných materiálů, poznal jsem, kdo to je, co to je za člověka, tak jsem prostě věděl, že za ním půjdu, že tohle to budu dělat. Takže vyprávějte svůj příběh, řekněte, co vás k tomu motivovalo. To je v podstatě to hlavní, co je potřeba udělat. No a potom, když někdo z dalších lidí, z dalších investorů bude chtít dělat to samé, co vy, tak jak funguje ta duplikace, no tak mu s tím pomožte. Buďte s ním, až bude vyprávět svůj příběh on. No a já bych dneska asi tím končil, jo, vlastně ještě to další, pozvi ho do kolektivu, pozvi ho na naši konferenci, na naše akce, pozvi ho mezi nás, aby on si mohl promluvit s kolegy investory, pozvi ho mezi nás do té atmosféry, do té dynamické atmosféry, která v podstatě udělá tu práci za vás. Na další webináři bych chtěl dokončit už rychleji to, co jsem začal s panem Minickým a z historií financování. A budeme pokračovat dál v duplikaci, tak jak to máme v úkolech my prezentující pro vás aktivní investory. Takže moc děkuji za vaši pozornost, děkuji za to, že jste věnovali ten čas informacím ze světa Skyway ještě jednou a moc se loučím s vámi a těším se, že se s vámi uvidím na nějakých dalších akcích našich.